Handicap, zdravotní omezení po nemoci nebo po operaci. Důvody, které vás mohou sesadit ze sedla kola. Dostat se zpátky do aktivního života pomáhá projekt Apač mění život. Elektrokola se v něm stávají společníkem lidem, které život v jízdě na kole omezil. Princip projektu je takový, že jsme vyzvali lidi k tomu, aby nám poslali svůj příběh, jak by jim elektrokolo mohlo pomoci nebo dokonce změnit život. A na základě těchto příběhů jsme vybrali 3 aktéry. Příběhů nám přišlo velké množství, a tak výběr nebyl vůbec jednoduchý. Ivana Pulcová z Prahy, Věra Výchová z Trutnova a Jaroslav Tvrdík z Litoměřic. 3 lidé a 3 životní příběhy. Všechny ale spojuje láska k cyklistice. Ta pro ně teď bude díky elektrokolům Apač, která si přijeli převzít do Úpice, opět dostupná. Jsem byla dost jako vášnivá cyklistka, jenomže bohužel jsem pak onemocněla rakovinou. A ozařování a vůbec léčba mě tak zlikvidovaly nohy, že vlastně jsem nebyla vůbec schopná jezdit ani na normálním kole. Po jednom cyklistickém výletu se stalo to, že jsem prodělal mozkovou příhodu, ale řekl jsem si, že budu jezdit dál na kole. Před 5 lety se mi stal úraz kolene, uklouzla jsem na ledu a poškodila jsem si češku. Pan doktor mě poslal na operaci, ale operace se nezdařila. Radost, kterou všem 3 vybraným účastníkům projektu vytvořilo první šlápnutí do pedálu elektrokola, byla vidět na první pohled. Lehkost jízdy překonala bolest a handicapy. Krásně, je to to samo, úplně samo. Zítra jedeme na výlet. Dobře se na to nasedá, dobře se drží řídítka, ovládá se to na pravý straně, což já teď potřebuju. Myslím, že výborný. Skvělý, konečně jsem se zase trochu svezla na kolečko a nedělalo to žádnou námahu. I najednou prostě to jelo lehce, nohy nebolely. Teďka budou mít 3 měsíce na to, aby se s elektrokolem zžili, aby je používali ve svém každodenním životě a my je během této doby budeme sledovat a ukazovat ostatním lidem, jak elektrokolo dokáže pomoci. Na konci projektu se za všemi 3 našimi aktéry vydáme k ním domů, abychom viděli, jak jim elektrokolo Apač změnilo život. Pokud splní všechny podmínky projektu, kolo jim zůstane na pořád. Děkuji, že jste se účastnili projektu Apač mění život a přeju vám, ať si užijete spoustu radostných chvil v sedle elektrokol Apač. Příběhy našich aktérů můžete průběžně sledovat na webových stránkách apač.elektrokola.cz. A pokud si myslíte, že by mohlo elektrokolo pomoci nebo dokonce změnit život i vám, vyberte si z široké nabídky elektrokol Apač. Doufám, že elektrokolo Apač přinese všem účastníkům spoustu radosti a že jim pomůže vrátit se zpátky do aktivního života.